Pane starostou pomoc Roudnice, aby se tady vybralo. Dobrý den, pane faráři. Dobrý den, vše vítám a chtěl vám do toho roku ještě osobně jenom zdraví, štěstí, všechno dobré. Děkuji vám. Požehnání k tomu. Děkuji. Já s tím trochu hospodařím, tak si to můžu dovolit to přát. Ano, ano. Dneska jich je 9, ale zítra bude den budete víc. No tak já bych si hned jedně vzal k nám. No, tak to bude. Naše jdou hodně. Dobrý den, dobrý den, pan vedoucí. Rokem po čtvrté, takže už máme 14. ročník Tříkrálové sbírky tady v Roudnici nad Labem. A my jsme si už vysvětlovali, co znamená ta Tříkrálová sbírka, řekli jsme si, kde budeme koledovat, jakým způsobem budeme koledovat. A tady jsme se sešli proto, aby nám pan farář požehnal, abychom na to koledování vyrazili právě s tím požehnáním. Tříkrálové putovali z východu do Betléma a já už jsem vám říkala, že my tak daleko putovat nebudeme. My budeme putovat jenom po Roudnici a po okolních vesnicích. Takže já bych teď poprosila pana faráře, aby se ujmul slova a požehnal. Já se na to sundám čepici. Takže milí Tříkrálové, kolik vás tady dohromady asi je? Ta trojka není úplně přesný číslo, když tak na vás koukám. Budete tak nejméně 12krát Tříkrálové, ne? Tak vám přeju šťastnou cestu, aby ta vaše setkání se všemi lidmi, se kterými se potkáte, byla radostná. Máte špekáčky pro psy, abyste je když tak upokojili, kdyby psi byli nespokojeni s vaší návštěvou. A co máte vůbec pro ty, za kterými jdete? Máte zase nějaký dárek pro ně? A co to je? Cukr? Jako minule?
možná, že i pejsci by si dali cukr, ne? Že by se to dalo zachránit cukrem v největší nouzi. Tak, takže, aby se vám dařilo, aby vás nepotkalo nic zlého a abyste se vrátili s radostí, že jste se podíleli na dobrém díle, tak k tomu, ať vám žehná a provází vás ochranou všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Tak jděte v pokoji a s radostí. Děkujeme, pan Farač, za požehnání. A já bych teďka poprosila Huga, aby nám zahrál, nějaké koledy, pak nám zahraje koledu Lepší králové, my si vyslechneme jednu sloku a potom se k němu přidáme a zaspíváme si všichni společně, jo? Přišel, tak jsem taky říkal jako pan farář Tři králové, tady je králu několikrát násobně víc. Já bych vám chtěl popřát, ať se sbírka vydaří, ať jste úspěšný, ať lidi, kteří můžou, přispějou sebemenším dílem nebo sebemenší částkou na tuto sbírku. Takže hodně štěstí a ať vás ty psi nepokoušou, jak říkal pan farář, když nemáte ty busty, tadyhle jsem zasek, my ty busty nemáme. Takže hodně štěstí. Děkujeme. My jsme k vám přišli z daleka, z daleka.